Čau zálesáci, vítám vás u dalšího videa a dneska to nebude úplně tradiční video, na který jste zvyklí. Jak vidíte, nejsme v přírodě, jak vidíte, nebude to na vybavení, ale bude to další video z vaší oblíbené série Prepers. Tak jdem na to. Tak, Dneska si, budeme, dneska si budeme povídat o tom, co je to deepfake. Uh, proč jsem tohleto téma sem kadal? Uh, dneska vlastně v dnešní době je obrovsky omílaný téma umělá inteligence, neboli AI, říkejte tomu, jak chcete. Uh, je to téma, který opravdu jako za poslední, dá se říct, už i roky hýbe světem. Lidi se prostě bojejí o práci, uh, lidi se bojí, že je... Umělá na inteligence nahradí, lidi se prostě, dá si říct, ty umělé inteligence dost bojej a tady se připoju i já v určitém ohledu, je to prostě obava a kvůli tomu chci natočit vlastně tohleto video, ač na tohle téma vzniklo asi poměrně dost videí, co se týče nějakého skému a deepfaku. Ale dneska bych se rád tomuhle věnoval. Takže co je to vlastně Deepfake? Takže s příchodem umělé inteligence o, už je možné, že si teďka vezmete moje video, tak jak je tady. A vystřihnete si hlas, vystřihnete si ksicht, anebo použijete celý video a můžete se vydávat prakticky za mě. Jak je to možný? úplně lehce. Existují generátory, který prostě to video přelouskají, dokonce udělají nějaký rozbor hlasu, hlasu a dokonce i v neplacený fríčkový verzi to napodobí tu kvalitu, kterou musí říct opravdu výborně. Takže je určitě potřeba mít se v tomhletom na pozoru. Takže, abych to shrnul, deepfake je vlastně nějaký podvrh. Je to video, je to zvuk, je to fotka, je to vlastně možná tohle všechno dohromady, co se snaží vám nějakým způsobem ublížit. OK, můžeme se bavit o tom, že to může být i sranda, ale většinou si nikdo nedá tu práci s tím, aby si to udal jen tak halabala pro srandu, ale v drtivé většině je to používaný kvůli tomu, aby způsobili vlastně paniku, aby šířili strach. Je to většinou tvořený kvůli tomu, aby vás ten někdo okradl nebo získal vaše údaje a tak dál a tak dál. Ale k tomu se postupně dostaneme. Takže už jsme si řekli, co to je. Proč je to nebezpečné, jsme si řekli taky, protože ten člověk, který to tvoří, to tvoří většinou za účelem nějaký, řeknu, události, která by se měla nebo v úzovkách neměla stát a pro vás je to vlastně vykřičník, že vy si řeknete, ty bláho Martine, teď jsem viděl video, jak prostě přes slovenskou hranici už přejíždí ruská armáda a z jejich rádia nebo z jejich vysílaček můžete slyšet tohleto a chystají se na Českou republiku. Wow, bum A je to tady prostě pošlete to mezi vhodnou cílovou skupinu a garantuju vám, že do hodiny se ta zpráva rozšíří tak rychle, že to nebudete ani stihnout sledovat. Proč je to nebezpečný? Protože to šíří paniku. Nebezpečný je to hlavně proto, že to není pravda, ale ty lidi si to nedokážou v nějakým případě prostě ověřit. Na druhou stranu tady pozor, já v těch technologiích dělám prakticky dnes a denně a to si říct, že tím, jak jdou ty technologie ku předu takovými milovými kroky, tak už i ani já kolikrát nedokážu poznat, jestli to video je fake nebo není. E, viděl jsem video, kde kdybych vlastně nevěděl to pozadí, kdybych e, nevěděl to, že je to nahraný na nějakou další webovku, která vás chce okrást, k čemu se za chvilku určitě dostaneme, tak bych vlastně ani já nepoznal, že to video je podvrh. Tak, a tím se dostáváme k důležitému bodu. Proč to, ty vlastně, proč to ty lidi vlastně dělají, nebo roboti, už je to úplně jedno. Uh, potřebujete šířit paniku, a v drtivé většině toho, co si mi třeba teďka tady ukážeme, uh, jsou to podvody. Jsou to podvody na to, aby lidi získali vaše ceny informace, aby získali vaši kartu, aby získali přístup do vašeho bankovnictví, anebo aby vy se rozhodli třeba investovat. Uh, já jsem si založil pro tenhle ten řeknu výzkum nebo pro tohleto video už asi před měsícem fakeový profil na Facebooku a chtěl jsem vidět jak to vlastně funguje v praxi protože tím že už já mám Facebook prostě obrovské množství roků, jsem tam prakticky už dinosaurus tak mám prostě vybudovanou nějakou komunitu mám vybudovaný nějaký algoritmy a mě už jako Facebook v tomhle tom zná a já mám drtivou většinu těch reklam prostě už jako vybudovanou na mě protože tak budete fungovat všichni ale Chtěl jsem si zkusit, jaký to je, když prostě člověk si vytvoří Facebook a vleze na něj po, po prvý, po druhý v uvozovkách. Domluvil jsem se s pár lidma, mám tam přidaných asi 10 lidí, aby to pro ten Facebook mělo nějakou hodnotu. A to, co vidíte tady, tak jsou reklamy, které jsem projel a za do minuty je to. Jo, dejme tomu 30, 45 vteřin a všechny tyhle ty reklamy, které tady teďka běží vlastně mezi tím, co já mluvím, tak jsou jenom za jedním jediným cílem a to, Vylákat z vás peníze, nebo vás prostě voškubat, nabourat se vám do účtu, sebrat vám kreditku a další podobné věci. Takže, jak se na to dát, Bacha? Eee, existuje velké množství videí, které prostě tak profláknutý nejsou. Existuje i velké množství fotek, a když se podíváme třeba na tuhle fotku, tak vidíte, že eee, vlastně, v, když se podíváte jo, na ten obličej, což vidíte prostě někde tady, tak je to dosazený. Vidíte, že prostě jedna část je vygenerovaná a je do toho dosazený ten obličej, který tam je. Tady u tohle je to, dejme tomu, jako průhledný, ale třeba u toho videa už si toho všimnete hůř. Ale pokud sledujete videa, tak se zaměřte na, teď já se musím koukat na displej, někde zhruba tady k vlastně do těch, tady do těchto oblastí, protože v těch oblastech většinou jsou chyby. Jsou tam špatně textury, jsou tam do sebe zapadané věci a většinou, když je potom ještě jako nějaký pohyb vlastně celkově s tou kamerou, tak ty věci na sebe nenavazují anebo naopak prolínají. U toho to jde docela dobře vidět. Další věcí je to, že ty lidi nebo roboti, už je to prostě jedno, to video je zaměřené na to, abyste aby se, se dívali sem. Jo, takže ve velkým množstvím videí potom bude prostě nějaká paní moderátorka, která má takovýhle kozy, takže vy se díváte prostě sem, tady, takhle. A důležitý prostě je sledovat toto. Ono se třeba tady k to pozadí ani nehejbe, ale v hodně častým scénáři bývá to, že je tam paní redaktorka, která říká nějakou zprávu. Právě... Nevím, teď mě nic se napadá. Ne, většinou jsou to třeba potom jako uh, Právě se nabourali prostě do Čezu. Vy můžete díky tyhle ty investici zbohatnout, protože známe algoritmy, který prostě akcie Čezu vystřelí do vesmíru. Twitter koupil najednou Mark Zuckerberg, protože ho koupil od Ilona Maska a vy se na tomhle můžete podílet s náma, protože když zainvestujete semka, tak bla bla blá a máte tam prostě vidinu obrovského zisku. Většinou fungují ty podvody takhle. Ale jsou tady potom i videa, které vypadají třeba takto. Tak co na to říkáte? Tohle je vlastně video z, chtěl jsem říct, z dílny německých tvůrců, ale vlastně ani tomu nemusíme úplně věřit, no každopádně v popisku to je. Já vám dám sem odkaz i na kanál, kde jsem tohleto video získal. Těch videí tam mají mraky a když se podíváte, tak nechci říct, že to je jako povedený, ale vlastně tohle jsou docela starý videa, do kterých už jde úplně skvěle kom, eh, zakomponovat to, že je tam prostě určitý politik a drží, jo, anebo Jo, takže uh, těch možností, prostě jak udělat, vystrašit, podvést ty lidi, je uh, mraky. Takže, jak nenaletět? Uh, dávejte si pozor, jak to video nebo jak, to, jak, ta informace vlastně celkově vypadá, kam vás to vede. Většinou se snažte uh, brát informace z ověřených zdrojů. Vím, že v dnešní době je to obrovsky těžký a každý uh, vlastně věří něčemu jinému, jsou konspirační weby, jsou prostě nějaký novinky CZ, který co si budem prostě cenzura a zase naopak články, který chcou vyzdvihnout taky i dnes. Musíte to brát globálně, jo, ale berte to tak, že většinou, když to bude jako obrovský boom, anebo by opravdu jako Rusko tady utočilo přes Slovensko na Čechy, tak o tom bude mluvit celá Česká republika a ne jenom skupinka vašich kamarádů, který jste to poslali vy. Ale důležitý je prostě prověřovat zprávy, dívat se na weby, které jsou prostě důvěryhodné, dívat se na kvalitu těch fotek, toho videa, toho audia a prostě celkově uvažovat celským rozumem a hlavně nikde nedávat svoje údaje, pokud to není opravdu nutné. Jasně, e-shopy a tak je to jedna věc, ale druhá věc je ta, že pokud se vám potom na základě nějaký takových zprávy, co jste klikli, chce někdo napojit do počítače nebo vám chce pomoct s bankovnictvím online, jste, v... anebo naopak nejste, protože kriticky myslíte a poznáte, že tohle byl podvod a z největší pravděpodobností jste se stali obětí nějakého deepfakeu, na který jste naletěli. Takže závěrem, ať to video není zase půlhodinový, Dávejte pozor, co se na internetu děje, nenechte se obalamutit a já budu rád, když mi dáte klidně zpětnou vazbu ve formě formulářů, jestli jste se s tím setkali, nebo jestli prostě třeba nikoho z vašich známých už takhle obrali, protože těch podvodů a těch obraných, co naletěli, je opravdu velký množství. A vlastně budu rád za každou zpětnou vazbu i v tom, jestli se vám tohleto video, který je vlastně už daný trošičku, jinak, než byli ty všechny předchozí. Líbilo, jestli takový ten design a to, jak to teďka je, je lepší, horší a jestli vás vlastně ta preperská série baví a klidně mi napište, co byste chtěli jako další téma a já už nebudu dál kecat a budu se těšit příště na viděnou a možná se sejdeme v lese nebo tady. Ahoj.